Ahoj děti, strana nadepsaná L, prázdný čtverec, je zakončena čtvrtým cvičením. Když se dívám na toto cvičení, tak si říkám, tohle zvládnou samostatně. Takže prosím. Samostatně si přečtěte zadání, přerušte video, v klidu a v pohodě vypracujte a až to budete mít hotové, tak si opět video puste, a porovnáme řešení. Držím vám palce, pracujete samostatně. Děkuji. Čím jste začali? Čtením zadání. Takže ještě jednou, abych věděl, co mám dělat. Vybarvy políčko sl červeně, políčko sm modře a políčko, kde je a žlutě. Bezva, beru si červenou, abych mohl vymalovávat políčka sl, takže nejdříve tady, tady vidím, tady, tady, kde ještě, jo, tady, to je klikatý, tady, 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 a ještě někde, jo, děkuji, že jste mě to ukazoval. Tak, no a když už mám tu červenou v ruce, tak půjdu i do druhého obrázku. Takhle, tady je L, jo, tady je veliký L a tady je tak jedno takový nakřivo. Dobře, mám všechno? Asi jo. M, tak toho tady vypadá hodně. Mně to jde rychle, že jo, vám to asi tak rychle nešlo. Ale dělali jste to pořádně, nepřetahovali jste políčka z obrázku, jste už školáci. No tak už vidím, co tady mám. Asi je to letadlo. No ale M ještě modře v druhém, takže tady a tady. Jo, tohle je malinký, jestli se trefím. Jo. A tady taky. Tak a poslední žlutá barva. Jo, to jsou tady okýnka. V žlutě. Mhm. Tak, tak a tak. Je to vážně letadlo a tady zbývající písmena jsou A. Tak, takhle jsem to udělal já. Pro jistotu ještě řešení. Tak, zmenším. Dám takhle nad. Jo, letadlo a tady to mám vybarvené stejně. A vy? Taky tak? Já věděl, že to zvládnete samostatně.